Tak ahoj lidi, tady je Michal, vítám vás u 15. dílu mojí nekonečné série a jak jsem říkal minule, tak dneska půjdeme těžit. Já jsem hodně hrál za kamerou, už jsem se levelil, uenchantoval jsem si dost nástrojů, mám je teďka ukrytý tamhle vnitř v baráčku, v té truhle, kde jsem měl předtím ty knížky a co jí dál ještě řekl, no. Kromě toho enchantování jsem vlastně tady nic neudělal, je to tady pořád stejný. No, tak mám akorát teďka u sebe tu hlínu, co mě ještě zůstala z minula. Au. Já doufám, že jsem vám ten timelapse slíbil. Ještě jsem to tato video nevydal, vydám ho pravděpodobně zítra, což znamená, že dneska máme 4. srpna, že to video vyjde pravděpodobně 5. No, dneska máme 4. srpna a je 10 hodin dopoledne, takže uvidím, jak je to dlouho bude trvat, já se ještě pustím stopky, momentík. Tak kde mám ty stopky? Tady. Já bych si v tom telefonu udělal pořádek. Tak jo, stopky běží. Mám důkaz, jak jsem enchantoval jsem to snad 2 hodiny. Čili tady to je. Tohle jsou enchanty, které jste viděli, čili Efficiency 5, Silk Touch, Unbreaking 3. Pak, tady to jste neviděli, to je Efficiency 5, Unbreaking 3. To jsem získal jenom tak. To jsem neenchantoval knížku, to jsem získal normálně, že jsem tam hodil lopatu do toho enchantingu. Tady to Efficiency 5, pak možná, že jsem spojil s Unbreaking, až to budu mít. A tady, to jste taky viděli, to bylo taky na knížce Fire Aspect 2, Knockback 2, Smite 5, Looting 3. A pak tady, tohle jste viděli, Fortune 3, Unbreaking 3, Efficiency 5. Tyhle ty dva enchanty jste viděli, to bylo na těch knížkách a pak tady Efficiency 5 a Unbreaking 3. A jelikož dneska jdeme těžit, já si vezmu Fortune. Co vlastně můžu nechat tady ten. Pak, určitě lopatku. Ruku asi potřebovat nebudu a meč. Určitě. Já, proč je tam peaceful? To bych měl ještě z minula. Normál. Co je tady dobrý, tady nic. Já si jdu pro torčky, pro jídlo a můžeme se vydat na průzkum. A já fakt nevím, jestli jsem, jako já vím, jak se mi ten time lapse povedl. Mně se to docela líbilo, tak ještě pak jsem zvědavý na vás. Mě. Pardon, co mě hlavně řeknete na tu hudbu no pozadí, co jsem tam dal. Čili, co potřebuju? Potřebuju jídlo dole, čili vezmeme si nějaký jídlo, vezmu si chleba a tady ty brambory. Jo, to maso, co tady vidíte, tak tu mám ještě asi 5 staků u XP farmy z té truhle. Čili to se nemusíte bát, to je tam. Bloky nějaký mám, když tak se natěžím kdykoliv. Jo, třeba koul. To si vezmu u staku tady, tak se dá kdykoliv natěžit. A potřebuji nějaký dřevo. To mě nevystačí. Vezmu si přijít hlavu, potřeba u staku tyček. Potřebuji 8. Osm a tři. Tři říkám. A měl by mě vzniknout půl staku. Výborně, čili si uděláme dva staky torčí. Myslím, jo. OK. Čili počkat, čili jídlo mám. Tady se dojím. Si vezmu tady. Jednu mrkvičku, jenom ta víc farma tady je úplně nádherně. Já vám to můžu ukázat, kolik mě z toho dá jedno. To vám vlastně můžu teďka ukázat. Čili počkat, čili krumpáč mám s Fortunem, kdyby jsem něco důležitého našel. Lopatku mám, meč mám, na obtížnost jsem, jídlo mám, bloky mám, točky mám, snad mám všechno. Brnění ještě vydrží. Když nepotkám skeletony, já ty skeletony fakt nesnáším. Tak jo, tak já vám vlastně ukážu, se mrknu, jestli to je všechno vyrostlý. Vlastně já můžu ukázat, kolik mi toho dá z jedné sklizně, což je fakt mrtě, že možná doděláme ještě chleba.
Ty tady jsou mrkve a brambory, tam ještě jich pár není vyrostlých, ale to bude zavyrosté. A tady máme vít, všechny vyrostly, čili já to můžu sklidit a zase jsem tady někdy za kameru. Tak jo. Teče to? Jo, teče to. A už to padá, už to padá. Jo, prostě, že to budou tak někde staka půl mrkví, asi staka tři čtvrtě vítu počítám, plus nějaký semínka brambor, tak bude taky do všechno. Si jo. Můžu zavřít. Zavři se, výborně. Tak jo, no. Mrkví, stak a půl. Semínek, stak, skoro dva. Brambor taky skoro dva staky a vítu 58. Nádhera. Třeba si skočím ještě uklidit a rovnou se skočím vyspat. Tak jo. Potřebuji těžit, protože se připravuju na jeden takový menší projekt, no menší projekt. Potřebuji na něj asi hodně železa, s tím počítám. Ale prostě tady máme jídlo, čili to bude. Jídlo, jídlo. Jídlo, jídlo. Já to mohu malinko třídit. Semínka nahoře, čili ho. Ho, zasázím to za kamerou. Na krafták mám nahoře. Baráčku, čili to se. Čili si udělat, děláme ještě nějaký chleby. A půjdu se vyspat. Dneška budu dělat z toho vítu chleby. Potřeba, aby se tam zbytečně skladoval, to jsem mluvit potom. Tak jo. Já jsem si uklidil všechno. No nic, tak si uděláme ten chleba. OK. A jeden vít mě zbyl. Tak jo. No, jakož už mám nahráno 5 minut a já bych za tenhle ten díl chtěl taky něco udělat, tak já to asi teďka střihnu a ukážu se asi, až budu dáme někde nějaký jeskyně. Se prostě dostanu k nějaký jeskyně, až si najdu nějaký vstup. Tamhle to mám, tamhle ty mám, tamhle pak bude nějaký jeskyně, ale tam se nechcem odchodit. Jo, tady mám X-ray, ten jsem vlastně ukazoval minule. Skočím uklidit, ještě tady jde být. Au. Být a ještě si tady vezmu. Tady půl staku brambor při nejhorším. A dojím se. Okej. Okay. Zavřít. A je to tam. Tak jo. Třeba to teďka střihnu, najdu nějaký vstup a za chvilku jsem tady. No snad to bude za chvilku. Tak jo, tak zase za chvíli. A ne, F5 ne. Bude tady to ne. Je, lak. Tak jo, a půjčím zpátky stopky a kašlu na to. Byl jsem tamhle, hledal jsem asi 20 minut nějaký vstup, nic jsem nenašel, že se na to můžu vykašlat a jdu sem. Že mě to napadlo hnedka. Ty jo. Šup. A jdem na to. Konec tady budu pařit s nějakým hledáním vstupu, když mám přitom tady. Jo. Ach jo. Okej, čili tam je jeden vstup. Chvilku kopal. A pak tady je můj obsidiánový důl vlastně, čili kudy půjdu teďka. Teď bych chtěl někud. Takhle asi. Jo, to je rychlost. Je pěkná rychlost tady toto. No, efficiency 5, tam je vlastně ten fortune. A železo, výborně. Se bude hodit na příští projekt. Ještě nebudu říkat, co budu dělat. Možná to řeknu na konci dílu. Tak. Mě to napadlo dřív jít do branch miningu. Jsem tady dlouho nebyl. Přece jenom. Ty piko. To je rychle jak cip. A proč já na tím to moc nenacházím?
Počkej, tady ten kobalt, co jsem tady něco předtím našel v té minulé chodbě. Další železo. Teda zatím mám železo ani uhlí, ne? Okay, to jsem. Nej. No nic, já to asi pauznu, až něco najdu, tak budu zpátky. Mě tady to vyvodilo jenom kopání do zdi a to se jí moc nechce dělat. Tak jo, tak, zase za chvíli. Pojďte, jo, tady. To snad ne. Ne. Ach jo. Momentík lidi, já fakt o to nechci přijít, že teďka mě už rád shodíte za podvod, ale já fakt tady o to nechci přijít, takže za chvilku jsem tady. Já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Kyblík s vodou. Takže jsem to musel udělat takhle. Fakt se lidi za to omlouvám, ale prostě, tady s tím fakt nechci umřít. Neumíte si představit, jak kolik mě to dalo. Já jsem fakt strávil nad tím 3 hodiny, nad tím enchantováním. Ty XP farmy. Ale poučil jsem se, nikdy nekopa pod sebe. Čili tady ten kout tady nechám. Tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo, už jsem vypnul tu many items a já jenom chci ukázat, kolik jsem toho natěžil. Většina toho je na záznamu, ale pak ten kout a ironu jsem ani neukazoval. Tak jo, tak zase za chvilku, až něco najdu. Já jsem se takhle k té lávě, já jsem úplně stuhnu. Tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo, je to asi 5 minut, co jsem to vypnul, ale našel jsem redstone. Já se fakt umlouvám za ten, tu menu item, ale já jsem fakt o to nechtěl přijít, sakra. Jsem fakt tam snad strávil 5 hodin toho enchantingu, aby jsem získal ty levely na to. Ale výborně, zlato. To mám takové dvě naleziště, jednou se střihu. Kam budu to takhle dělat pomocí prostřihu. Už ani nepouštím stopky. Oh. Ty jo, to si obkopu, mám fortune, takže to můžu klidně vytěžit. Tak, čili to jsme měli takhle, nyní takhle. To odkopu a ještě dole tohle. Tady byly, no, panečku, to je pěkný, ale ještě tady toto. Tady si udělám uniknout cestu, kdyby tady zase něco vyteklo na mě. Tyjo. Tak jo. Redstone.
To je i dole? To tady jich je? Mohla by tady být ještě jedna kostka. Tak. Já tady už jdu dole vojt. Jsem přitom na úrovni 11 tady. Tak jo, čili kdybyste to někdo chtěl, tak... Momentík. Doufám, že to je F3. Není. Tady. Čili tady jsou ještě tak souřadnice diamantů jedních. Tady X330, Y9, Z58. Tak jo. Čili kde je F3 zase? To bude F2 určitě. Ne? Tak jo, že jdeme počítat, takže... 4 nebo 3. 3, 1, 3, nebo 4 a 2. To jsem se že spadli dolů. A kolik jich tady bylo? A nevím, kolik tady bylo kostek. 13 diamantů z 4 nebo 5 kostek, ne, pokud jsme pro tu 6. Pak nevím. Tady si uděláme jako most. A jdem pokračovat. Já se fakt musím omlouvat za to tu menu, takže vím, že jsem fakt o to nechtěl přijít, jako. Další. F3. Tak se tam ani neodkopal, koukám. No. Já chci další chodbu do branch miningu. Já ten branch mining asi budu používat, protože je častěji než vždycky hledat nějaký hezký. Samozřejmě vždycky musím prosvědčovat taky. Ale... Co no tady ten branch mining je bezpečnější. Mám obtížnost, ne? Já. No, tak proto jsem jen tak neumřel v té vábě. Že to dává smysl. O, dva. Proto jsem neumřel v té vábě. Tak rychle. Jak bych jsem podle mě umřel, než bych jsem to stihl předsvaknout. Nenechal jsem tady něco? Ne, dobrý, nenechal. Kolik toho mám? Tohle? Šel jsem se tomu možná tomu branch miningu chtěl věnovat i v příštím díle, ale to nevím. Jsem říkal, že v příštím díle už půjdu napravit, teďka už to bude třetí díl takhle odpočinkový, vlastně teďka byly dva díly vlastně objevování světa a teďka bude třetí díl odpočinkový, čili příští díl už bych chtěl nějaký ten projekt zase. Já vám to teda řeknu, co budu chtít dělat, já se budu chtít postavit takovou jednoduchou výpalovnu automatickou. Potřebuju to. Budu chtít takovou jednoduchou automatickou výpalovnu. Bude to jenom přes dvě pece pomocí hopru. Dělal to Pedro, já vám když tak odkaz na to video hodím teďka do tohohle popisku tohohle mýho videa, tam hodím odkaz na jeho video, kde on to stavěl ve svým let's play, mně se to mrtě líbilo a fakt to bylo efektivní, čili si to postavím taky. Já jsem v horách? No jako je pravda, že tady mám hory všude, a teď to bylo M2. No fakt jo, extreme hit. Kolik jich máme? Dva? Tohle? Já škoda, že ty emeraldy jsou jenom takhle vždycky po jedné kostičce. Tak furt natáčím. Tak jo, kdo se prostřík, až něco najdu. Ty jo. Tak jo. Čili tady jsem našel redstone, tady byl coal, ale něco jsem tady teďka našel, hele. Tady to jsou ty Monster X, ne? No jo, svině. Úplně epický meč, o ten bych fakt nerad přišel, kurde, já myslím, že možná mě někdo pochopí, možná mě všichni teďka odsoudíte, ale já jsem fakt o to nechtěl přijít. Ko? Co si to vezmete, já jsem fakt nad tím strávil mrtě moc. Jsem vlastně teďka, od zpátka jsem měl natáčel. Já jsem vlastně na to neměl ani čas. Ale kou. A já mám nějaký lag jenom 20 fps. 22. A já mám plnou už. Jo, díme, to není, nepotřebuju. Zapalovač mám, vlastně k ničemu jinému to není. Tak.
Ten kol toho ta docela rozabírá, ten se mi bude teďka hodit ten kol. Díky tomu flčnu, ale se mi někam tě hodit. Ty mu musí od těch hor vytěžit ty povrchový nález, náleziště. Co tady mohu si vzpomenout na to slovo. Tak, jestli je tady ten redstone. Já už mám plno, zase, to co vyhodím teďka. To co vyhodím. Štěrk, nepotřebuju. A to za chvilku asi budu končím. Mám plný inventář, čili se za chvilku vrátím a tohleto bych asi příští díl, abych asi začal novou chodbu. Tady to už bude docela dlouhá. No, a už mám plno. Já už ani nezbírám ten kobl. Co bych mohl vyhodit ještě? To je všechno důležitý, ten kámen, co mi teďka bude hodit. Či já to asi fakt pro dnešek ukončím. Mantík, čili já jich věděl, že tady ta chodba je zakončená. Běž. Tak, počkat. Jaký tady jsou souřadnice? Já se teda spočívám, jak daleko jsem to kopal. Mantík. Kaj to mám? To by mohlo být F3. Jo. A je to X nebo Z. Z, čili to máme minus 97 až... Já si to tady napíšu na papírový to číslo, zapomněl, či to je... Minus 97. OK. Tak jo. OK, čili to bychom měli, já schválně kolik bude na začátku. Mí základní místnosti. Ty jo. Mě zajímalo, kolik to bude, ale pak... Přes 200 určitě. To není ono, tady jsem měl to velký naleziště koulu. Tady byly diamanty první. Čili to ještě nějaký kusček bude, jenom podle těch šutrů, jestli to vlastně vezme, tak já jsem měl akorát sebou ten stack hlíny, myslím, Titan, ten jsem vlastně nepoužil ani. Jsem to vždycky zadělával šutrama. Proč neběžíš? Jo, já už nemám jídla. Jo, díra. Se díra. OK. A tady to je kolik? X, Z-ko teda. Jak Z-ko to bylo? 3. 226. Čili já to napíšu. A píšku vlastně tady mám. Šátek 226. No, takže to je 226 plus 97. Čili to máme 26 plus 97. To je 300... Pardon, je to zrovna nějak, to jsem hrozně krkat. To máme 323. 323, je to možný? Asi jo. Jo, je to možný. Ještě kalkulačku pro jistotu. 226 plus 97 se rovná. 323. Přesně jsem to spočítal. Tak jo. Čili 300. 320 kostek jsme dneska vykopali. To si myslím, že není špatný. A teďka venku bude. Jeden. Zázrak. Asi zázrak jeden. Tak jo. Co, jak bychom to měli? Ty jo, tady jsem zrovna udělal výtah z Minecraftu. A ještě nemám tolik žel za kurně. Vždycky připravu takový velký projekt, ale já si tak uvědomím, že jsem to plnil na začátku, ale nemám ještě materiál. No nic no. Hop. Ty jo. Tady tak si uklidíme věci. To jsme dneska sbírali, čili tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stacků cobblestoneů.
Co je tady? Taky cobblestone, zatím dobrý. Stone, to až bude mi vypáleno. Stone brick, dřevěný výrobky něco. Ne. Bez sabel nic, s tím časem budeme těžit. Tiger dřevo nic, řídil nic. Dřevo taky nic. Ostatní blbosti, co tady má. Nic. Štěrk jsem vyhodil. Hlína. Aha. Never nic, drahý kovy. Si zatím uklidíme takhle, pak si to vypálím. Tady máme 35 železa. Ale tady máme ještě 2, tady mám 4 staky. No, tak jsem že jsem mohl bez počítat. Počkat. 34 diamantů. To už budou 2 staky. 5 emeraldů. A kou. Já si udělám ještě speciální druhu na kou. Ale pak bude vlastně do toho. Akorát to vyšlo. Redstone, teď se uklidí. Hop, hop. Já pak budu potřebovat ty... Jak se to jmenuje? Komparátory, mám tady kvarc? Mám tady kvarc. On to nejde rozložit. Vždycky, když se udělá takhle blok, tak to jde rozložit. Proč to nejde rozložit? Tak to jenom deky, já nemám žádný kvarc takhle normální. Jídlo dole, čili uklidíme ty brambory. Já se pak omlouvám za to tu menu items, protože mi to teďka tak štve, že já jsem o to fakt nechtěl přijít. Sakra, když jsem měl písmo, tak bych se třeba z té hlavy dostal, že za železným brněním bych tam moc šanci neměl. A tady o to jsem fakt nechtěl přijít. Prostě. Ale ne, já tam nechci semínka, sakra. Už mám dost a budu jich mít ještě víc, to už nechci. Ty jo. A já vlastně už mám Optifine. No mám vlastně Optifine, jako proč nefunguje? Ne, nemám Optifine. Nemám tady důvodný item, tak co to zase je? No, to je jedno. Dopouštěťka nepotřebuju, skoro nepotřebuju. A já fakt nevím, kolik mám teďka nahráno, a proč mám takový jenom 20 FPS-ek? To není možný. Kde je těch 30? Proč mám jenom 20? Tady zase nic neběží tady na počítači, jak to to zase je? 20 FPS. A ta pravá sluníčka, to bude hezký. Na to se těším. Toho jenom nahoru, než to zapadne. A nevím, kolik máme nahráno, že díky těm prostředům jsem ztratil úplně přehled o čase. A zase mi byl telefon, čili se mi vyplý stopky, či nevím, kolik jsem tam předtím měl, myslím, že jsem tam měl někde kolem 10 minut, takže... Takže vůbec nevím, kolik mám nahráno, čili já to asi pak pro dnešek ukončím. Máme v 5. Tohle je týžka, vlastně si se vyznat, to je fakt nejlepší. OK. Takhle to je nádherný. Co malinko zvětším render distance, ale mě to moc nezaloguje. Zkusíme 10. Dobrý, já mám 25 FPS-ek. Počká, že to malinko dogeneruje. A jich to měl, že nechci po ten zápas slunce přijít, to může být pěkný zase. Tyjo. Statistiky, co to je? Co to je? Co je jen popelí, co to je? 19 minut jsem nahrál. Je to možný? Nachází no. Co to je? Je to jen rodí, co to je? Kolik, že tam jsou statistiky, to je jasný. Ty jo. 6 zlat. 14 uhlí, souhlasí to? Asi jo. Jeden monster egg, souhlasí. Emerald jednou, souhlasí. Jedno jsem si zničil torčku, to je to. A crafting, a teď jsem to craftil. Že ty torčky musel nějak získat.
Třikrát jsem použil meč. 50krát opatku a 563 knípů. A to je jedno. Teda ta megatajka vypadá hustě. To vypadá hodně dobře. Takové děti, já to pro dnešek asi ukončím, máme tady pěkný panorama zase a já to zase... Počkat, to si screenuju. Kaj to mám? Onem. Ne, vedle. Dobrý. Já mám jenom 15 FPS, můžete mi někdo říct proč? 16, 15. Proč? Co tím render resistance, ale to je jedno. Já to zpátky. Takové děti, já to pro dnešek ukončím a zase někdy. V příštím díle bych to chtěl si postavit tu automatickou výpekárnu. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj. To je. Tak zase někdy. Ahoj.